ešte celý skoro. Aha, no to asi poučne. Teda ne. Kvůli si proletěl? Jsi tady, já jsem to bral vždycky v obědnu. Jsem tě trošku vychýlil, co? Dobrý, dobrý. Takhle teď to nedám, hele. No. Víš co, portni se na mě. Tak teď až se rozbiju, jo. Jo, ka, počkám a portni se na mě. Ale jsem to nemusel skákat znovu. Jasně, skočím z jedné kobweby, spadnu do jiný au. Jo, portni se na mě. Aspoň portnu na tebe. Ne. Možná by to chtěl vypnout caps lock, co? Tak. Aha. You don't know had permission. Já jsem srandu, že ne... Tak to je špatný, jo. Musíš portnout ty mě. No, já jsem byl mrtvej. Aha. To je fakt, tak rychle. Ježišmarja. Jasně. Tak on to bude po kouskách. To bylo tak, ještě kousíček a budu tam. Kaď začím portnu. Tak. Jo. Někde jsem a nevím kde. Tak, kde je východ? Já jsem propadnul tou vodou, všichni to viděj. Co to je? Je to, jsme měli koleknout celý. A tak to ono se to nedosvítilo, tak to je asi problém. Co tady za portál? On to ani portál. Tak, věc jsem se sek. Tak jdem nahoru. Kašlu na to. Ještě jednou si to dej. No dobrý. Co to je za mapu? Deus Ex Minecraft. Šikovnej. Fuk. Už jsem dole, přitom jsem nahoře. Já jsem tak šikovnej. Ty bláho, já mám půlku, tak už jsem slep. Ale měl jsem půlku HPčka. Ne, já jsem se na potion. Fitness. Au. Jasně, už zase svištím dolů. Už ne. Počkej, potion asi si... fitness ne. Radši žádnej potion. Omlouvám se, jestli to přepnu na Quick Pro, třeba se mi to bude víc dařit. Pojď, sice na Quick Pro údajně video vypadá úplně příšer. Ale u mě mám hyper gigantickém monitoru, což zase tak teda velký teda není teda, jo, ale... Yes, a teď se mi daří. Hop! Tyž za to neskočí. Já neskočím ten žebřík. Ale přeskákal jsem ten, jasně, zase běhám pod tebou úplně dole na tom iron blokový podlaze. Proč ne, viď? Jsem zvědavý na to, jak to bude vypadat.
Až uvidíš ty bugy, tak to bude neskutečný. Ne, jak to, že se tam na to netrefím? No, jde tohle. Regeneration nechci, já chci Potion of Sweetness. To možná... Op. Nechci to říct prostě. Očítujem. Jo, ale... Bez cheatu, když to půjde. Očítujem bez cheatu, pak nevím teda... Co máš na mysli. Jo, dá se to udělat. No, dá se to udělat. Nemusíme to skákat, stačí to jenom obskočit. Jak jako? No, jo, jsem... ty myslíš tam zahnout? Ne, kde seš? Au, já jsem zase nahoře? No pojď sem dolů, skoč ke mně tady, ale rovně musí skočit. Tak to nevím. Tak počkej, ještě repete. Takže... No, a jestli jsem se dostat. Ne, nebourej to, tak si vem jabko, nebo já ti hodím jabko, až tady budeš. No, chytej. Ne, já to zase spravím, neboj. Já už vlny mám dost. Hora. Ne! Ty brďo. No to jsi to spravil, to je. No a co, tak je to jinak barevný, no. Tak a jsme tady. Hej, mě přejel vozejček. Ano, cheat bez cheatu. No. O kterém jsem nevěděl. A já vůbec netučil, že jde udělat. Jo, a musíme skákat zase dolů. Aha. A to nevím jak. Je takhle, takže my půlku očítujeme a půlku zase nevíme ani... Jo, jsem dole. Počkej, to jsi proskočil a trefil si vodu? Jo. Tak já to jdu zkusit. Jas, pojď. Jasně! Tak, abychom se s tím nedělali tak dlouho, abychom měli co nejakoby nehrátelný díly jenom. Prostě by tam bylo jenom hraní. Násný, no. Jo, set. Jo. Ten pravinov, že most betovej to hacking. No, tak to nefunguje. Nefunguje tvůj hack, nebo? Dá se to skočit na jedno, ale to... Zkusím ještě s jabkem. To si s jabkem dáš. Dám. Dám. Já už vím, kam se má skočit. Jasně, já zalezu do vody a napíše mi to net. Ježiš, ono se zrovna musí objevit. No ani na jedno to nejde skočit. Jasně, jasně. Au. Stejně jsem vyhodl o to sklo. Jmenuji to au. A já zase běžím dál. A chodím, nechodím dole. Je možný se strefit do té vodičky. Au. No, tak to nejde prostě. Jo, dobrý, už jsme zabrali jenom, už jsme zabrali tímhle s tím videem 50 giga, tak je to celé. To si děláš stranu. Jasně, už jsem se... Já už jsem dole ve vodičce, ale stejně mrtvej. To je prostě lakerství. Je to strašně rychlý potom ze zhora.